Tohle je zajímavý, no, co, jako co mám hrát? Tohle je blbý, tohle je dost blbý. Mně se nedá nic hrát, hoši, tady je pro, to mám problém teďka. Tohle je taky bad, to prostě není dobrý. Oni z nějakého důvodu mají Syndru, Kaisu, Rengara, Gangplinga. A my máme mid, Tristanu a Shenna. Oh no, tohle bude zajímavý, hoši. Tak ten mě dobře prodal. Nějaký ignite dík. Tak to bylo snad nejhůř zahraný od Nautilusy, co jsem kdy viděl. Ten cápek všechno, co mohl, tak udělal špatně. But how, by the way? How does that happen? A. Tak to je game over pro paní Kajsičku. Tak to je docela smůla, bych řekl. Next. Chudák enemy, můj jungler je nějaký dobrý, ty vole. Pane Vinxene, co se děje? Jsem na to se taky dobrý, no, to je pravda, to je pravda. Sešel se dobrý support a dobrý jungle. Samozřejmě ADC, best ADC TUVS, jo, klasička. Takže to se, když se sejdou takhle tři nejlepší tři dobrý hráči, tak je to free win. Ty pičo, voda má Doran's Blade, já mám pije moc. Yikes. Uvedl 22. Akorát jsem dodělal sérii otázek na čtvrtek. Stay tuned. OK. Hej, jakoby mám problém normálně. Mně se ten můj květák začíná líbit. Už mi to leze na hlavu, ty vlasy. Na mozek teda. What? Tak to je jiný faker s tou Syndrou. Why is Lucian mid and not top? Like, I'm mind blown. I really am. For like, what's the reasoning? No, to si nabídnem. Syndra nejde pořád. To jsem naintil. Já jsem myslel, že to někdo zabije tu věš a jestli to nechá na 5 HPčkách, jo. To se nemohl tak strašně dlouho hnout. A. Yikes. Tak tohle je lost. Já to intim. What? What's happening? I'm dead. I'm not dead. I missed that kill.
pětku let. Honestly, I had no clue, my HP is going down that fast. Now I know. Tak, to poče budem potřebovat, hoši. Jsme trošku het na kajsičce, ale... Tady není problém kajsička, tady je problém SMPčka. One HP! Flash. I wish I lived. Still okay. We won 45. I also missed Q and Tristana here. It's kind of bad. If I had Morello there, listen. If I had Morello there, bok. Kámo, kdyby my jsme tenhle fight vyhráli snad 2v5, ty vole. Nevyhráli, teda hráli. Ty vole, ale... Já potřebuji, aby... Kdyby ta Tristana tam skočila, tak tam vyhrajem. Potřebujeme Death Dance ještě koupit, hoši, tohle hru. Tohle je Death Dance PDčko a Death Dance hra. Proti tomu Rengarovi. Hodně by se mě hodil Magic Resist, ale... Jako mo by se taky strašně hodilo. Mo bude lepší mo. What? OK. Co se děje, kurva? My máme úplně zmatený tým? Kurva! Jeden crit bych potřeboval a byl by mi mrtvý. Jeden malý crit, vole. Nemám nejlepší AD na to, abych potahal, protože mám 500 range. To je ten problém, ale máme 3 mountny, vole. Problém je, že máme strašně behind Shanna a strašně behind Tristanu, že oba mají 100 CS behind. Ono je jako moc pěkný, že já jsem ahead, 100 CS, ale... Tak. Já chcípnu, protože nemám Death Dance. Hej, jo. Tak tohle bylo close, hoši. To si nebudeme hlát, to jsem mám jako šel do GA. This guy is just not paying attention the whole game, or what? Co jsem to já potáhl, ty vole. A ta hra byla tak neskutečně hard, ty vole. Jako čekám 4 honory, už jako nebudu hád. Ale čekám ty 4 honory. Kde je ten další? Kde je ten další? A to byl Čech a Vinxen, oni hráli asi duo. Uf. Ty vole, 41 000 damage. Peace. Tak, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte palec nahoru, kliknout na tlačítko odběru
zapnout si zvoneček, abyste věděli, kdy nové videa vychází. A pokud chcete vidět něco dál z mého života, můžete mi také dát follow na mém Instagramu, Freezebro, a na viděnou dalšího videa.